My ve stejném útlumu, jako jsme dohráli poslední zápas s Šumperkem, jak jsme začali dneska. Čekali jsme, že domácí souhlas už nás vlítnou, udělal první střídání gol, druhý střídání doloučení, třetí střídání gol. Domácí se dostali do pohody, všechno vyšlo, vyšlo plásne, tady spadli, tady spadlo do brány. A bohužel my třeba, i když nejsme špatný v mezihře, tak prostě okolo branek jsme žalostní. Dneska jsme měli, já nevím, 6-7 čistých golovek a vůbec jsem měl těžký zákrok, no, to je všechno takový jako prostě říkám, hokej se hraje na góly a my okolo branek jsme opravdu špatní, okolo naší brány jsme nedůslední, to je samá dorážka, samý prohraný souboj a v útoku si šance vypracujeme, ale to dneska by na hokej to museli vidět, to koncovka je z naší strany, nebo dneska byla z naší strany tragická. Vnitřně to bylo 4-0, ale ten zápas ještě měl dvě třetiny před sebou. Pomyšleli jste ještě na nějaký zvrat, nebo přesto vlastně hráčům říkali o přestávce? Tak samozřejmě zvrat, my jsme hlavně nechtěli, nebo takhle, chtěli jsme se dostat do zápasu nějakou poctivou hrou, jednoduchou. Bohužel, já si myslím, že herně to nebylo ani ta druhá třetina z naší strany špatná. Samozřejmě přestávka 5-3, málo střelby, de facto na těch klucích, na klukách je vidět, že prostě to sebevědomí není. A viděli jsme sami, dali jsme se v domácím přesilovku 5-3 a dáme si vlastní gól. Pak 12. dokonce hrajeme přesilovku, necháme si vodit z hráče gól. To prostě, já myslím, že jsme to druhou třetinu domácí přestříleli, ale prostě říkám, hraje se to na góly a prostě ty dali domácí a proto ten zápas dopadl jak dopadl. A i samozřejmě musím říct, že první třetinu odehráli výborně, měli dobře brusnuli, vyhrávali osobní souboje a říkám tam, za ten začátek zápasu v první minutě vedete 1-0, 2-0, to vás zůstane na koně a pak už ten zápas samozřejmě se hraje úplně jinak, hraje se lehce a říkám, my jsme to třetinu první dohráli za velkým klubem a to. Dobře, děkuji. Domácí trenér pan Kamil poprvé. My jsme se na ten zápas poctivě chystali, protože jsme věděli, s čím Litoměřice přijedou. Mají tam spoustu vynikajících hokejistů, hlavně směrem dopředu. A oni vědí, že když na nás zatlačí, takže máme problémy, takže jsme se na to chystali. Vyšel nám úvod zápasu přímo v pohádkově, takže to samozřejmě bylo dobře, ale věděli jsme, že dokonce je strašně daleko, takže jsme byli rádi, že jsme přidali další dvě branky, ale pořád jsme museli hráče nutit k tomu, aby byli ve střehu. Kolega říkal, že ve druhé třetině
a tam měli šance, s tím souhlasím, i když jsme se snažili urputně hrát v obraném pásmu, protože jsme věděli, že ta šikovnost na těch hokejkách soupeře je, tak v některých fázích tam šance měli, ale strašně důležitý bylo, že jsme využili přesouvku 5-3 a ten gol do šatny, ten nás 100% uklidnil, třetí třetina. Bylo vidět, že Litoměřice to mají v krvi, tu útočnou fázi, měli tam některé momenty, kdy nám mohli dát branku, ale nakonec, jak vyzněl celý ten zápas pro nás, tak vyzněla i ta třetí třetina, kterou jsme dali jenom my a v závěru jsem radši navrhl, aby pomohli Šimonovi udržet nulu, protože si to zasloužil za ten svůj výkon a jsem hrozně rád, že se nám dneska v útočné fázi ten zápas takhle povedl a ty chybičky v obraně vyplynou jednak z kvality soupeře a jednak z toho, že ta koncentrovanost už nebyla úplně 100%, ale my tohle vítězství považujeme za velmi cenný a teď se musíme dobře připravit na středu. Kamila, my byli v Litoměřicích, jste prohráli vysoko 8-2, neměli hráči třeba v hlavách trošku to, že to chtějí soupeři vrátit? První věta na poradě byla, že všechny tři zápasy, které jsme odehráli s Litoměřicema, dáváme za hlavu a soustředíme se pouze na tenhle ten zápas. Děkuji. Jsou nějaké dotazy? Pokud ne, děkuji. Děkuji.